A 3-4 kat, 70 a cíl, brzda, pravá 3, jo. Máme to. Jo. Paráda, ty vole. Ty vole. Trošku jsme si neodpustili to zdramatizovat. Jo. 30. Pravá in bahno. Váž, to bylo akorát. To bylo dobrý. Váž levá přes H, 80. Levá 5, 6, přes H, hned 3, 2, ne. 50. Levá 5, dlouhá, tyč, dům, pro brzdi, 30, brzda, retarder zleva. Pravá 5, minus, ne, bahno, 40. Brzda pravá 2, 3, kat, málo. Váž levá 4, tač. Váže přes H, pravá 5, ne, 30. Levá 3, dlouhá, tyč, in. Váže levá 4, odtáhne strom 3. Brzda pravá 4, tač, 40. Pravá krátká, pro brzdy váže levá 4, minus bordel a uklidníme. Pravá 4, 5, 120. Brzda pravá 3, tač. To tam vůbec nebylo. No, tak to sklidni, 50. Přes hádrž, brzda pravá 3, minus. 30. Levá 4, dlouhá bordel, 30. Levá 5, 30, přes H, kad málo povolí, 30, zůž, pravá 6, ne, váže, pravá 6, přes H, ne, 80, rovně les, levá 5, 30, levá 6, dlouhá in, 20, pro brzdy, pravá 3, 4, dlouhá, kad málo, 20, levá 4, 5, dlouhá, kad málo, váže, krát rovně, pro brzdy, pravá, přes H, in, 60, brzda, levá, 1, 2, odboč, konec, bordel. 50, přes hádrž, 250, 4 ne, 80, brzda, klouže, pravá 3, in, zůž, 30, zůstaň, brzda, pravá 2, 3, zůstaň, 30, zůž, brzda, levá 1, za dům, váže pravá 1, dlouhá, váže levá 1, 2, odboč, dlouhá, přes H, 60, a 4, 5, kar málo, 100, brzda, most, levá 3, 200, pravá in, 7, brzda, retarder zleva utáhne, 20, pravá 1, moc hodí, kar málo, 70, my jdem pro diváky, jo, sorry, levá 5, 6, 40, levá 5, 30, pro brzdy levá 4, váže, pro most, pro brzdy 20, levá 3, dlouhá, teď zůstaň, 20, pravá 3, dlouhá, váže pravá 4, tyč,